Obrovská radost z vítězství, ale nejenom z vítězství, i z předvedené hry, jen málo kdy se vám stane, že můžete srovnávat a po půl roce opravdu říct, jaký ten progres toho týmu je. Se Švýcarama jsme hráli loni, bylo to těsné, vyrovnané utkání, Švýcaři ukázali, že mají taky dobrý program, dobrý tým, no ale za ten půl rok jsme evidentně udělali o kus větší práci než oni, opravdu jsme se posunuli a dneska to bylo dominantní vítězství od A až do Z, obrana, special týmy, útok, všechno se dařilo tak, jak mělo, takže mám radost vítězství, ale mám zároveň radost toho, i jak jsme se posunuli a vlastně proti stejnému soupeři o půl roky později jsme na trochu jiný úrovni a to mě těší možná nejvíc. Já myslím, že jsme byli lepší skoro všude. I počasí, když nebylo ideální, tak možná přálo trošku víc nám. Útok hejbal s balonem, ofenzivní linea velmi dobře pracovala, měli jsme skvělou hru od quarterbacků, v podstatě všichni tři quarterbacki, který jsme měli v širším výběru, tak zasáhli do hry. Kuba Yamato navázal na ty skvělý výkony, který měl v loňském roce na podzim. Matyáš Bílý taky vynikající výkon, to znamená, mohli jsme se opřít opravdu dobrou hru ofenzivní line, dobrou hru quarterbacka a kluci i running backs, skill hráči, wide receiveri, tak dělali svoji práci, takže v útoku komplexní výkon. No a obrana, klobouk před ním, rád bych vyzdvihl i Karla Augustu, který byl novým defenzivním koordinátorem celé obrany a v podstatě jeho první velký coaching a velký zápas jako defenzivního koordinátora. Škoda, že to nebylo z nulou, určitě by si to zasloužil, ale vidět, že z hráče, ze skvělého hráče, kterým byl a po odchodu do fotbalového důchodu, tak bude i skvělý trenér, takže opravdu za mě úplně všechno na výbornou, navíc na domácím hřišti před domácíma fanouškama, kluci si to mohli ukázat před rodičema, jak si zahrát, takže všechno na jedničku.